Takže ahojte, já vás vítám u tohoto videa a teď si ukážeme můj život. Draw my life. Takže jsem se narodila, tohle je má máma a tamhle jsem já. Měla jsem velký vlasy. Já. A měla jsem i tátu. Tady jsme. Přesně, no to trošku posunu. Tak. Nejdřív jsem byla v první třídě. Vedle mě seděla Tamara. První láska byl takový Rudo. Někdo je ještě nezná. Kvůli němu jsem se začala oblékat do růžových. Tohle je má kamoška Dánka, tady je Tereska, tady Sofia, tady je Tamara a tam byla Anetka. Tohle byl můj profil na Facebooku. Jo. A pak jsem objevila YouTube. Můj nejlepší konec. Je. Tenhle proslov jsem si vůbec nenacvičila, takže půjdeme ještě jednou. Počkejte. Minutku počkejte, já to dělám. Tak miluji tenhle svět YouTube. Tak když jsem jen mini YouTuber, mám vás celkem ráda. A vždyť... Ano, díky vám. Jsem tady. Děkuji za postřetí. Děkuju. A ještě to podčárknu. Děkuju. Mějte se.